Vás jenom poprosím, abyste kontroloval, že je všechno v pořádku. Klidně to můžete zavázat i vy, udějte tady už. Ano, tak dobré. Ještě to můžeme zavázat klidně jedno, ať je to pořádně. Dobré. A dám ambulantní, hej? Jo. Zkontroluj, či to lano je oficiálne. No, to můžeš zkontrolovat, vy? Je to v pořádku. Je to v pořádku. Můžete pokračovat. Nebude z toho problém, že tu viažem ženy. Ne, to vážu já, takže dobré, to... Dobré. Takto, pán Kuzelník, Ujo Kuzelník, já mám v autě ťažné, nemůžeme použít toto? Můžeme, ale museli bychom chvilku počkat, tak to uděláme s tímto. Poprosím, co budu dělat já, budete dělat i vy. Dobré. Tak zavážeme ten pro vás kolem ruky, úplně stejně jako já. Jaj. Kolem ruky. Tak. No, tak. No ale tak ten úzol vám tak svědčí. Ten dol spodný. Vy pořád kontrolujte, že to je v pořádku. Je to v pořádku, kontrolujeme to. Je to všechno zvázané, no. A teď to bude na vás, takže Renátko, prosím. Fuha. Jo, pojďte taky. No, tak to... Tam jdem dnu? Jasně. Aby kouzlo bylo kouzlem, musí být trošku zahaleno tajemstvím, takže vy to budete kontrolovat zevnitř. Stopněte si přes Renátku. Tak to pred dňu. O, no, radši počkej. Radši obráceně. Ale Renátka... Uvolněte se. Já slibuju, že se vám hlavu ven. Aby to bylo tajemstvím, je to jenom na vás. Myslím si, že můžeme napočítat do 3, 2, 1. Teď. A kouzlo je tady. Wow. Moment. To je brutál. Ale nehádejte, jak jsme to udělali. Wow. To je super. Teda vám svědčí to sako moje, to je dobré. A teraz, Renátka, to sako větě aj vrátit, alebo vás musí rozvězat? Je vaše to sako už? Nemůže ho vrátit, protože je spoutaná, ale pokud chcete vrátit sako, musíte ji rozvázat. Prepačte, ale medzi časom si skontrolujem, či mám trenky. Dobre. To tak... by si tiež mal vnútri robiť, nie tam v tom výťahu. Či... No čo si sa zbláznil, ale tam je tma. Šoko, a je to tvoje sako určite? To teraz nie som si ničím istý. Dobre. Je to jeho sako a je to i stejná asistentka. Áno, ale on tam mal 500 eur. Áno, mal som, hej. Miel, to je správne, miel ste. Mňa by zaujímalo, ako ste to urobili. Jirko, Renátka nám nechcela povedať, koľko stojí takéto kúzlo? Toto vlastně nestojí nic a je to know-how, jak se to vlastně vymyslet, aby jsme to mohli předvádět. Toto třeba vlastně stálo akorát nákup toho provazu, toho rámu a látky. A to už vymyslíte. A nejdražší licencia za kouzlo? Co máme my, to nevím, to je třeba kouzlo kolem 100 000 korun, co jsme koupili opravdu, jakože co mám licenci z Ameriky, jednu novinku, ale co jsou velké světové iluze ve světě, tak to je i do milionu. To má zaujíma, že také Copperfieldovské, to je do miliona až. Že Copperfield, když má svoji show v Las Vegas, tak jedna z těch částí toho vystoupení je, že se prostě nad lidma objeví lítající talíř nebo velký dinosaurus, brontosaurus. A vy víte, jak to robí? Nevím. Mám milion eur. Teda tuto chlapci sa vyskladajú. Renátka a Jirka, kúzelníci. Renátku sme uhadli a Jirko nám ukázal. Ďakujem. Prečo? Pretože to vedia, sú dobrí. Ďakujem. Ďakujem pekne.